Jo? Vypadlo to. Zbytek odnesu. Tak pojďte sem, pojďte za mnou, pojďte taky. Pojďte. Tím a napadly mě nějaké blbosti, ale teď si slyšel, že jsem se tady poranil do krve, tak to může podkřtit svou krví. Schválně. Ale kam? Tak do drážky. Tak do opalu. Ježiš, fuj. No. Já mám echnofobiu, ty vole. Je to tam. Ekelhaft! Takže děkujeme. Díky Tomášovi. Ha ha ha.